Takže čau, vás vítám u dalšího videa. Pro dnešní video si otevřeme vajíčka, potom se půjdeme podívat do Trading Plaza, kde vlastně musíte mít 10 už petů. Jo, protože kdo byl na streamu, tak ví, že jsem dostal těchto spoustu petů úplně zadarmo, takže tady máte menší prostředí, jak jsem to dostal. Počkej, on mi dává ty free helleroky. Kejče, on mi dal free 6 helleroků. Kálo, tak to až řeknu ve videu. No a vlastně si otevřeme tyhle dvě vajíčka, půjdeme se podívat do té profesionální Trading Plaza a utratíme nějaký V-Bucksy. Ještě předtím budu moc rád, že dáte dolů like a odběr, no a nebo jestli chcete něco hodit do soutěže, tady máte můj nick, takže cokoliv co hodíte, rád vám poděkuju v dalším videu a jdeme na to. Ok, jako první, ať máme trošku větší štěstí, tak půjdeme do exclusive shopu a nakoupíme za Robuxy nějaký tady menší vymoženosti. Přemýšlím, co by se mohl koupit, mám cca 1000 Robuxů, takže přemýšlím, co koupit. Asi možná bych začal tím, že si koupíme laky, ať máme větší laky vlastně na líhnutí vajíček. OK, tak to je super. Jako další, co si můžeme koupit, protože mi zbývá posledních 700 Robuxů. No a já vlastně vůbec nevím, co je tady vlastně úplně jako super. Koupím auto hedge a egg opening skip. Tak, všechno máme teda nakoupený, já tady na sebe nahodím nějaký poušny, ať máme i samozřejmě mnohem víc štěstí na to otevřít třeba lepší věci, protože jo, já bych byl rád, aby mi padl konečně nějaké huge pad nebo Titanic, protože tady nám máme 0,05%, že nám padne Titanic, no a jdeme to otevřít. Já klikám, dávám úplně štěstí, úplně milion štěstí, prosím huge. No, tak to nebyl huge. Hej, já nevím proč, ale mi přijde, že u toho openingu vůbec nemám štěstí. Já jsem fakt otevřel strašně moc vajec a v životě mi nepadl vlastně huge pet. Padl mi to Inferno Dominus, když se možná podívám, já ani nevím, jakou má cenu tady v huge tronu. V huge tronu má 3 pointy, takže celkově mám se za 7-8 pointů, takže potřebuji stejně 50 na to, že nemám, no a jdeme si otevřít tady poslední vajíčko. Já doufám, že budu mít štěstí, já se bojím na to klikat. Klikám, štěstí, pojď huge. Come on, prostě nemám štěstí a tyhle vajíčka jsem popravdě koupil za cca 26 bilionů, za 26 bilionů, takže teď mám poslední 16 a jo, totálně jsem disprofitnul, mám tady Inferno Dominuse a Empire Dominuse, tyhle pěti stojí nějak kolem 1 bilionu, fakt nejsou dobří, takže jsem docela z toho zklamanej, no ale bohužel to patří k tomu, ne každý den je posvícení, takže to nevadí, no a jak vidíte, máme víc jak 10 hugeů, když se to takhle otevřu, což znamená, že můžeme do profesionální Trading Plaza, no a já se tam moc rád půjdu podívat, ještě tady poberu ty gifty a půjdeme se podívat, jak to tam vypadá, protože já jsem tam ještě popravdě nebyl v té speciální Trading Plaza a doufám, že to budou nějaký boháči a třeba koupí to, co jsem teďka otevřel, jo. OK, teď jsem se tady spawnul a jak vidíte, jsou tady týpci, co mají 25 biliard, nebo já nevím, jak bych to řekl, kámo, tady mají všichni Titaniky, kámo, reálně, kámo, tady má týpek Titanika, tady má další týpek, tu má dva Titaniky. 3 dokonce Titaniky. No way, já jsem tady žebrák oproti ním. Za co je to? OK, 15 bilionů, to je docela přestřel. Teď jsem ho viděl za 14. Jako prodávají tady strašně moc petů, strašně moc, ale. Tak, já jsem si tady rychle vzal vlastně tenhle stánek a zkusíme něco prodat, a jestli to prodáme, anebo za jak dlouho. Jak vidím, tady prostě prodávají za 10 bilionů 63 Q, OK, kvatrilionu, to je fakt jako hodně. To mají fakt hustý pety. OK, naházal jsem tady nějaký pety za docela levno, když se podíváte, jo, tady jsem ho prodávám za 24, on stojí teďka, myslím, že na nějak pet value kolem 5 bilionů, ale dávám ho docela levně, protože ho fakt nikdo, kámo, nechce, což je docela vtipný. No a když se podíváte, mám to tady docela levný a zajímá mě, jestli vůbec někdo něco koupí, anebo vůbec, jako přijdu si tady, že jsem úplně chudej, kde jsem vlastně tady v tabulce? Kámo, já jsem skoro předposlední, já mám přes 10 huge a furt jsem úplně na spodu, jako jo, tady jsou fakt jako týpci úplně bohatí, tady mají úplně mega věci. Jo, jinak kdo jste tady ještě zůstali, tak jsem si řekl, že koupím tady ještě tohle vajíčko za 400 robuxů, protože když to zaplním vlastně za svý, tak třeba budu mít větší šance na to vyhrát. Takže jsem jedno vajíčko koupil a jdem ho otevřít. Prosím, ať mám konečně štěstí. Kdyby vypadl Titanic, tak asi se, nevím, zblázním. Kámo, pojď. Hej, to už vypadá teď nějaký velký. Pojď, prosím. Ne! Jo, bohužel jsem neměl moc štěstí, jo, tahle Trading Plaza je fakt dobrá, je to fakt tady hustý, bohužel jsem moc štěstí tady na nic neměl, tady asi nikdo neprodává levně docela vajíčka, tady někdo prodává ty vajíčka, ale za 13 bilionů, já koupím ještě poslední, kam já budu teďka fakt chudej, ale jdu koupit poslední, protože já věřím, že mi fakt něco dobrýho padne, prosím, kámo, je tam fakt procentuální šance a zase, no,
No, bohužel jsem neměl nějaké extra štěstí, ale tak to přece nevadí, třeba v dalším videu budu mít větší štěstí, no. Já se s váma budu těšit na další video, mějte se krásně, dejte dolů like a odběr a třeba mi můžete kifnout něco za free, třeba Titanika, jo, čau.